Mostecká mateřská škola Pastelka v Hutnické ulici uspořádala po prázdninách netradiční zahájení školního roku. Za podpory statutárního města Most se už podruhé v areálu mateřinky odehrála velká zahradní slavnost s názvem Mostecké vlasy. Na základě spolupráce s projektem Dlouhovláska se tu totiž stříhaly vlasy. A co je důvodem? Z ostříhaných vlasů tak potom vyrábíme paruky, které pak darujeme zdarma onkologicky nemocným dětičkám, dívkám, ženám nebo jinak nemocným dívkám a ženám. A vlastně proto jsme i tady. Zatímco loni byl výtěžek z akce věnován fondu na pomoc onkologicky nemocným dětem, onkoláčkům, letos se pořadatelé zaměřili na týrané psy, o které se stará nadační fond Pes v nouzi. Sponzorské dary mosteckých firem, dobrovolné vstupné a další příspěvky rodičů v podobě financí, ale i psího krmení či hraček poputují do útulku, který právě tento nadační fond podporuje. Je to organizace, která se věnuje týraným pejsánkům a my jsme si vybrali konkrétní útulek a to je Klášterec, protože to je nejblíž k nám. Bohužel ta organizace je i pro nás daleko, ale je pro nás nejblíž, chodí tam od nás i týraní pejskové. A zatímco děti si užívali připravených atrakcí, skákacího hradu, dílniček, nechali si malovat na obličeje a lepit tetování, do stanu Dlouhovlásek se dostavila první dárkyně vlasů. Přiznala, že přijela zcela cíleně, a to až z Oseka. První, co sdělila, bylo, že chce pomoci nějaké malé holčičce, která vlasy potřebuje. Kromě toho, že se na místě nechala ostříhat, přispěla ale ještě víc. Přivezla jsem ještě vlásky, když jsem byla malá, před 20 lety, tak jsem se nechala ostříhat, tak tyhle vlásky jsem také přinesla. A ještě jsem přinesla další vlásky od mé dcery, která se stříhala před měsícem a ty jsou kratší teda malinko, a tak ty taky snad budou pro nějakou holčičku. No to je skoro stejný, jenom o malinko kratší. S výsledkem nové kadeřnické úpravy byla dárkyně spokojená. Dlouhovlásky navíc z každé ostříhané hlavy přidali také příspěvek na týrané psy. Já jsem byla v loni, letos už nemám co dát. Zahradní slavnost trvala až do večera a děti zaujala i technika městské policie, ukázky zdravotnické záchranné služby i legendární kit ze starého amerického seriálu. Nejdůležitější moment ale nastal, když byly další den sečteny všechny peníze, které se při charitativní akci vybrali. Kromě velké materiální pomoci pro týrané psy se celkem od sponzorů, rodičů a Dlouhovlásek sešlo 42 433 koruny. Lze jen dodat, úctyhodná částka a velmi záslužná akce.